tohle video je skutečně dementní, protože jsme se rozhodli vlézt do výřivky, která byla plná vody. Ten, kdo tam vydrží nejdéle, se rozpustí. Takže jestli tě zajímá, kdo z nás je největší kretén, tak se rozhodně dívej až do konce. A vítám vás u dalšího videa. Lidi, v dnešním videu nás napadlo udělat další challenge opět o 10 milionů korun. Jak se můžete podívat, momentálně se můžete podívat. Už za mnou nachází výzivka, která je plná ledový vody. Za chvíli do ní vysypeme přesně 100 miligramů ledu a následně, kdo v tom vydrží, vyhrává celou částku. Pokud se vám takovýhle videa líbí, tak si rozhodně nezapomeňte zajít k psychiatrovi. A pokud scháníte to nejstylovější oblečení, tak rozhodně víte, kde ho najít. Čo lidi, já jsem Tyčinka. A dneska jsem první vítěz a jelikož jsem kokot, tak jsem si koupil jenom tyčinky, abych si je mohl strkat do nejmenované části těla. Čo, já jsem Domča, dneska jsem druhý soutěžící. What the fuck? Čo, já jsem Domča, dneska jsem druhý soutěžící. Vzal jsem si sebou 3 energetický Big Shot tyčinky a jednoho Red Bulla, takže doufám, že tam vydržím a budu mít hodně energie. Ahoj všichni, já jsem Humík. A jsem dneska jako poslední soutěžící. Tak jo, lidi, jdu jako první do výřivky si to vyzkoušet. Tak to víte. Domčo, není ti fakt zima? Je mi vedro. Víte, co to tady děláš? No, prohlížím si erotický fotky 5letých holek. Aha, no teda, no, hot. Haha, a máš po prdeli, teď si nemáš nad čím mastit kládu. Tak, děkuju. To vypadá podivně, ale dám si. Aj! No, to je wasabi, kluci. A pokud to chcete zapít, tak tady mám wasabi. Ne, to radši budu trpět tím pálením. Chceš taky, Domčo? Vítěz! Tak musíme předat, děláš si sradu, ty jsi nevšim, že mi je zima? Omej, to bylo omylem. Já už jdu ven. Co? Ty odkácíš, Domčo? Nech si svojí 10 000.